Zdravím všechny pařeny, kteří sledují můj kanál, zdravím vás, Fimlar, vítejte u této informačky ohledně dnešního livestreamu, který se bude konat dnes, 20. října, v sobotu od 1 hodiny odpoledne. To znamená, jak hodinku po obědě, aby jsme byli všichni najedení, napití a tak podobně, a možná i někdo vyspinkaný, aby jsme se mohli pustit do livestreamování. Livestream se bude konat na mém Twitch kanále, který je samozřejmě v popisku videa, dole pod videem, a když si kliknete, tak vás to tam neodkáže. Budeme hrát Izáka, budeme hrát nějaký indie hry a samozřejmě tady překvapení, který pro někoho bude překvapení a pro někoho ne. Takže doufám, že nikdo neví, o co jde, i když si to můžou vydedukovat, ono to není zas tak strašný, ale určitě se na něj těšte, budu se snažit, aby to bylo tajemství, aby to bylo hezký, aby se to bavilo. A uvidíme se teda dnes od 1 hodiny na mém Twitch kanále, budu se na vás těšit. Pokud samozřejmě máte kamarády, kteří třeba nemají co dělat, tak je určitě pozvete, budu jedině rád. Čím víc lidí, tím větší zábava. Livestream bude do neurčita, což znamená, že nemusíte se mě ptát, do kolika bude. Bude, dokud mě to bude bavit, a nebo bude do tolika, než mě budete štvát, protože se budete chovat třeba jako blbci, například. Nemusí to tak být, samozřejmě záleží to i hodně na vás, ale to vy už víte, pokud mě znáte a sledujete mě. Takže se mějte hezky, uvidíme se dnes od 1 hodiny na mém livestreamu. Zdraví vás Fimlar a čau čau.